co pak Slovácko, to se tetelí ze tří důležitých bodů a extra špatný stav hrací plochy řešilo až jako vedlejší produkt. V táboře Bohemians to bylo po prohře 0-1 hlavní téma. Na takovém terénu vypadají hráči jako pitomci. Apeluju na to, aby se zodpovědní lidé zamysleli a měli jsme dobře připravené hřiště, zvýšil hlas trenér Martin Hašek starší, kvalita trávníku je jeho časté téma. Podobně vystoupil mimo jiné loni po utkání v Brně, je přesvědčen, že tento faktor kazí práci trenérům, hráčům a diváky ochuzuje o zážitky, za které si zaplatili. Balón lítá vzduchem, je to souboj za soubojem. Nebyla to žádná oslava fotbalu, nevymlouvám se na porážku, hájím hráče, kteří fotbal hrát umí, stejné to mělo i Slovácko. To je, jako kdyby v hokeji nevyjela rolba a zůstal na ledě sníh, použil příměr. Hosté nepochopili, proč nebyl trávník pořádně pokropený, vlhkost eliminuje elementární nerovnost, řekl kouč, stoper Michal Šmíd se tázal, zda v Uherském Hradišti teče voda. My ji v napajedlích máme, reagoval s úsměvem jediný střelec Vlastimil Daníček, jenž žije v nedalekém městě. V kabinách na stadionu problém není, normálně se vysprchujeme, potvrdil záložník, potom jsem nepochopil, proč je hřiště suché, kroutil hlavou Hašek, topení je zapnuté, jede na plný výkon. Bohužel klimatické podmínky nejsou dobré. Správci dělali maximum pro to, aby trávník byl v co nejlepším stavu, ujišťoval domácí trenér Michal Kordula. Neduživý zápas byl zralý na remízu. Bohemians obrovsky zvedl střídající Benjamin Tet, bývalý hráč Slovácka. Začali jsme být lepší, souhlasil Hašek, ve druhé půli jsme tahali za delší provaz, jenže Vlasta Daníček to pak na druhé straně luxusně trefil. To ani nebyla tutová šance, povzdechl si Šmíd. Technická kvalita nebyla na takovém terénu na patřičné úrovni, dodal, celý sestřih, Slovácko, Bohemians 1905. Důležitou výhru vystřelil Daníček Video i Sport TV.